tomto finále bude startovat na dráze jedna česká reprezentantka Martina Lehnická, účastnice univerziády v loňském roce a mistrovství světa v Budapešti. Na dráze dvě další česká reprezentantka Anna Kolářová. Na dráze tři poplave čtvrtá z mistrovství Evropy v krátkém bazénu v loňském roce na 400. Melania Costa, Španělsko, Spain. Na dráze čtyři, čtyřnásobná účastnice olympijských her, trojnásobná mistryně Evropy, Zsuzsanna Jakaboš, Hungary, Gyer. Na dráze pět, mistryně světa na 200 metrů motýlek, olympijská vítězka na 200 metrů motýlek a trojnásobná medailistka z loňského mistrovství světa, Mirea Belmonte, Španělsko, Spain. Na dráze 6 bude startovat další reprezentantka ze Španělska, Catalina Corro. Na dráze 7 poplave Tereza Závadová, odchovankyně KP z Ostrava, nyní v barvách Olympu Praha. A na dráze 8 Jimena Pérez, Španělsko, Spain. Dvojnásobná účastnice mistrovství světa v Budapešti, takže Maďarsko, Česko, španělský souboj teď v tomto finále 200 metrů volný způsob ženy. Ceny má hodnotu 2.01.29. Ten čas zaplavala Bára Sémanová v roce 2016. Limit pro mistrovství Evropy 2.00.78. Takže tyto dva časy mohou zajímat jak české závodnice, tak co se týká toho rekordu, tak samozřejmě i ostatní závodnice. Anna Kolářová první mezičas na 50. Teď bude obracet jako první. 2.00.78 je limit pro Evropu. Mezičas 58.52. Melania Costa 59.53. Mirea Belmonte 59.89. Anna Kolářová stále ve vedení. Na dráze dvě si drží vedoucí pozici, ale teď už její náskok stáhly Španělky i Zsuzsanna Jakaboš. Teď je tam podle mě, ano, Mirea Belmonte 1.30.28, Anna Kolářová 1.30.76, Zsuzsanna Jakaboš 1.30.78. Velice nádherný souboj, vyrovnaný souboj, Mirea Belmonte. Mirea Belmonte ze Španělska jde do tvrdého útoku a dostává se na vedoucí pozici na druhém místě Zsuzsanna Jakaboš a na třetí pozici Melania Costa. Je tomu tak 2.00.02, nový rekord velké ceny. 2:00.02 for Mirea Belmonte. Zsuzsanna Jakaboš 2.00.97 for Zsuzsanna Jakaboš a třetí místo third place Melania Costa 2.01.94 2.01.494. Časy na tabuli jsou oficiálně titánov scoreboard a official new meeting record for Mirea Belmonte Spain. Oh, awesome.
posouváme se na finále B, 200 hodin způsob ženy. Dámy a pánové, na dráhu číslo 1 přichází závodnice ze Slavie Plzeň, Kristýna Nováková. Dráha číslo 2 je určena pro závodnici z Komety Brno, Lucie Zubalíková. Na dráze číslo 3 uvidíme závodnici ze Slovenska, Lucie Šimovičová, Orka Bratislava. Dráze číslo 4 domácí Adela Teclová, Sportu Palecké Real Pardubice. Na dráze číslo 5 pochvalé loňská účastnice Evropských olympijských her Kyjevu Veronika Tondrová, Slavia Plzeň. Dráha číslo 6 bude patřit Tereze Duchoslavové, Jihlavský plavecký klub Axis. Na dráhu číslo 7 přichází členka Slavie Plzeň, několika násobná mistryně České republiky v kategorii dorostu, Tereza Polcarová. A dráha číslo 8 pro členku Univerzity Olomouc, Mária Seligueta. Šimovičová, Orka Bratislava, 29-27, Adela Teclová, 29-71. Adela Teclová rok strávila na zahraniční stáži v USA, v Chicagu. Ale stále Lucia Šimovičová 1-0-1-32, Adela Teclová na druhé pozici 1-0-1-97 a Tereza Polcarová 1-0-2-54. Šimovičová 1.34.22 před Adélou Teclovou a Terezou Polcarovou. Pořadí se nemění ani na 150 metrech. Ale v dráze číslo 5 se dotahuje Veronika Tondrová ze Slavie Plzeň. Modrožlutá čepička, nicméně dráze číslo 3 vítězně Lucia Šimovičová 2.06.84, druhá Adela Teclová 2.07.69 a jako třetí nakonec tedy Veronika Tondrová v dráze číslo 5 2.08.23. To jsou tři nejrychlejší ženy v stylový způsob finále B. No a budeme pokračovat v programu další disciplínou 200 metrů znak. Za chvíli mezi těmi rozpadami budu volat na vyhlášení vítěze disciplíny 200 volný způsob. Zatím čekám ještě na výsledky děvčat, které se budou zpracovávat.